Tereze, je to po 25 letech, co se objevíte zase ve Zlatým Slavíkovi. Jaký to je pro vás? Je to krásný, hrozně mě to potěšilo. Když zazvonil telefon a volal Pepe a řekl mi svou představu, tak já jsem neváhala v podstatě jako ani minutu. A jaký to pro vás vlastně bylo tenkrát před těma 25 lety? Byla to jako vlastně velká příležitost stát vlastně vedle Jiřího Suchýho? Samozřejmě, taková ohromná osobnost, tak silným jako espritem, člověk, který toho mnoho vykonal, zapsal se naprosto do historie, tak samozřejmě jsem měla velký respekt, ale on mi to nesmírně, pan Suchý, usnadňoval, protože celý ten koncept jakoby setkání generací postavil on a tím vlastně mi dovolil existovat, Střeštěný holce. A proběhla tam taky jako nějaká improvizace, nebo jste to fakt měli všechno jako pevně nastavené? Měli jsme je pevně nastaveno, ale samozřejmě byly tam i okamžiky, které asi teď už si nevybavím, které to byly, ale rozhodně tam byly a já si myslím, tam i něco zapomněla. Vím, že tam byl nějaký okamžik, kdy jsem si nemohla snad vzpomenout buď na jméno předávajícího nebo sponzora a vím, že jsem se dívala do toho hlediště a teď tam seděly všechny ty velké osobnosti, pan Bartoška, paní Bohdalová a oni tak strašně mi chtěli pomoct, ale nevěděli, kdo přijde. To byly jako nejdelší okamžiky toho přenosu. Minuta trvala hodinu. A hlasoval jste někdy vůbec v anketě pro nějakou kapelu nebo pro nějakého interpreta? Hlasovala, ale ne Český nebo Zlatý Slavík, já jsem hlasovala vždycky Superstar pro Michaela Foreta a Samera Issu. A máte třeba teďka ze současné hudby někoho oblíbeného? Tak hudba většinou zní z dětských pokojů, takže znám Izomandiase. Smeka, jasně, znám, všechno vím, Bulhara, taky všechno vím. Ale musím říct, že jako, já jsem téhle tvorbě otevřená, protože mladí lidi, my je potřebujeme, oni přináší nový pohled na svět. To je jedno, že třeba s tím člověk úplně nesouzní jako s obsahem, ale jednoznačně určitě udává nějaký nový směr, to je super. Říkáte z dětských pokojů, teďka vlastně jsem četla, že rekonstruujete, stále to ještě pokročuje. No, ale dětský pokoje jsou zachovány, to jako první patro zůstalo, naše opravy se týkaly toho přízemí, ale už se blížíme snad. No jaký to bylo ale žít v takovém diskomfortu? Myslím, že je to nutný, že je nutný se něčím takovým projít. To je jedno, jestli je to rekonstrukce, oprava nebo nějaký stížený životní podmínky. Že je to fajn, aspoň získáte jako představu o tom, co jste za člověka, na čem všem lpíte, co k životu skutečně potřebujete a s čím se spokojíte. To je docela fajn sebepoznání. A co k životu potřebuje a na čem lpí Tereza Pergnerová? Mezilidský vztahy, jednoznačně. Mezilidský vztahy a teď už s ohledem na můj věk, tak potřebuju se dobře vyspat, to znamená aspoň 6 hodin, to super. No teďka vlastně budete pracovat na Slavíkovi a máte svoji nadaci, jak to všechno vlastně stíháte ještě? Rodina, rekonstrukce, je to strašně moc? Ano, byl to velký tlak, teď ty poslední 3 měsíce samozřejmě, ale já myslím, že všechno je to o organizaci, že lecos můžete zorganizovat, lecos samozřejmě ne, to pak musíte zvládnout, ale samozřejmě nadační fond je to, čemu se věnuju hlavně, to je můj velký smysl a teď mě čekají dvě krásný, nebo už vlastně jenom jedna, 90s Explosion, který teď v sobotu v Brně velký festival 90. tak na to se taky moc těším. A já se v podstatě vlastně nemůžu stěžovat, protože veškerý pres, který si vytvořím, tak vlastně jsem si ho vytvořila sama. Ale vím, proč ho dělám. A to je jako smysluplný. A kdo vlastně je Tereza Pergnerová, která právě jako odhodí pracovní povinnosti a přijde domů? Obyčejná ženská, která touží po obyčejných věcech, ráda napravuje mezilidské vztahy, ráda naslouchá, někdy je k nevydržení, ale v podstatě je to hodný člověk. No, tak to jsem já.